aby se objevovaly nové věci a aby to přispívalo lidstvu. Tak rozvoj lidstva, že jo? Pro výzkum nových a důležitých věcí, jako například léky. Že potom by nikdo nic nového třeba nevěděl. Věda k posouvání hranic. Záhada a k vyrábění. By se zlepšovaly věci. No, ke zkoumání různých jevů přírody, různých pokusů. K rozvoji společnosti. No, aby třeba mohla prozkoumat, k čemu je vzduch. A třeba ke všemu. Konkrétního něco? Teď nic nenapadá. Ku všetkému progresu lidstva. Například ta Pythagorova věta, že je dobrá, jakože ten Pythagoras. To jakože si prostě k tomu sednul a prostě nějak vytvořil tu Pythagorovu větu. To je velmi důležité, jak si pro rozvoj celého lidstva, obzvlášť v oblasti žonglování. Aby jsme byli chytří. Třeba vojenská věda je špatná, protože slouží k špatným věcem. A zase věda, která, nevím, třeba kontaktní čočky, tak to byla správná věda, protože slouží k něčemu dobrému. Věda je dobrá k tomu, abychom asi žili lépe, než že lidi byli hezký. A hlavně je věda jako nekonečná cesta za poznáním a poznáním a hodnotu samozřejmě. Většinou si hraje, teda to je aspoň co dělám já, protože jsem na doktorském studiu. Myslím, že leží v laboratoři, pije kafe a náhodou něco objeví a je to super výzkum. Posouvá hranice. Něco nového. Bádám, hledá něco nového. Hledá, jak by se daly věci dělat nově. Nádherně. Teď jsme se o tom bavili, Tondo, teď. Že má brýle takový, aby se nezašpinil oči. Je v bílém plášti. Všeobecně jako náhled na věci určitě plášť, brýle a tak, ale může vypadat vlastně jako vymýšlej motorka, ale to je snejtý, takže vlastně ono to je jedno. Podle mě jezdí po světě a objevuje nový ty věci. Třeba hledá hvězdy. A vidíš, že v laboratoři nebo někde venku? V laboratoři. Rozvíjí svý možnosti, svýho chápání. Těžko říct různé věci. Sedí v laboratoři, nebo je v terénu, nebo lítá do vesmíru. Testuje. A co testuje? Já bádám v oblasti žonglování a například zjišťuji, jak může žonglování ovlivňovat pozornost, paměť, mozkové hemisféry a vlastně v praxi provádím různá měření s různými cílovými skupinami. Třeba chemii tam přelívá nějaký ty pokusy a na to přijde na nějaký novej, já nevím, nějakou novou kyselinu třeba. Jezdí různě po světě. Něco hledá. Snaží se najít pravdu o něčem, o čem si myslí, že je to dobré kvůli tomu hledat a bádat? Asi čeština. Bylo období, kdy jsem propadal z obojího. Čeština. Matematika. Čeština. Čeština. Matematika. Matika. Matematika. Samozřejmě řeče. Čeština. Čeština. Žonglování. Čeština. Matematika. Matematika. No něco. Kniha. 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 Tablet. Tablet. Kniha. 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 Tablet. Kniha. Tablet. Tablet. Spousta knih. Žonglování.